Vítejte u dalšího blátem a špínou oplývajícího videa ze série Tudy Dudy Enduro Cross Country videí. Tentokrát i, jak jste si možná i díky svým sluchovům všimli, s komentářem. A to konkrétně komentářem jeho. Zdarec, kanec! A mě! Pakliže se neurazíte, tak tu pro vás máme jeden kratší sestřih uplynulé cross country endurové motoristické sezony. Ve videu se pokusíme okomentovat aspoň pár nejzajímavějších záběrů. Objeví se zde několik doposud neuveřejněných záběrů. A vůbec samotné video rozdělíme do tří základních částí. Tak a jdeme na to! Akční záběry jsou kořením celého videa. Video bez jakékoliv akce může být zpracováno klidně do dokonalosti, ale jestliže samotné snímky nenaskýtají nic netradičního, nikdy to nemůže být úplně ono. Zkrátka bez akčních záběrů to nejde. Proto není divu, že při pořizování samotných záběrů hlavní motto zní: hlavně gule to musí mít. A jak je občas i vidět, přináší to své ovoce i ovace. Přesně tak. Jen se podívejte. Efektní souboj. Efektní pád. Efektní driftík. A to byl ale jum. Jo, je to paráda si to takhle vykračovat po cestách, loukách. Ale co když přijde nějaký těžší úsek? Máš na mysli nějaký ten výjezd, případně bahnitý žabinec? Přesně tak. Něco, kdy se takzvaně odděluje zrno od plev. To se ale potom už dostáváme do druhé části, nazvané těžké úseky. Typickým příkladem rozježděného bažince se nepochybně stal tento úsek tratě v Jilemnici. To určitě. No, jen se na to podívejme. Měli bych to specifikovat nějak cizojazyčně. Řeknu, hard enduro hraničící s extreme endurem. No, asi tak. No ale jen se podívej. Podívej se na jinak velmi, ale velmi talentované. Se startovním číslem 420 Josefa Souhara. Jaké má problémy? No. Tady zase jinak skutečný ďábel v sedle, ten když ke kameře 62, Lukáš Kučera a také to drhne, i když se s tím skutečně rve jako lech. A takových a ještě daleko horších případů bylo, jak vidno, nespočet. Ano, myslím, že se shodneme na tom, když řeknu, že pořadatelé učinili moudré rozhodnutí po druhém kole dopoledního závodu uzavřít tento úsek. Naprosto souhlasím, tohle už bylo zkrátka moc. Ale co třeba tento na první pohled možná nenápadný výjezd v letošních Sklenařicích? Tak takový úsek osobně považuji za naprosto ideální. Solidní, podívaná pro diváky a přitom projezdce nic nezdolatelného. No, v podstatě. Ale tady u startovního čísla 28 Lubora Krause to zrovna nevyšlo. A koukej, největší pomoc, jak nám Luba zase bude upalovat. Co pak upalovat, hlavně aby to pořád jelo dopředu, koukni tady na Jirku Fílu. Jednou se to zastaví. No, a je to na zemi. Vadí, Jirka to určitě okamžitě zvedne a jede dál, ale ty to nemáš. Jirky je jasný, že pojede dál, teď byl v celkem pořadí je jedniček MG Sport UFO Cupu 13. Hele, radši tady hleď na Pavla Kučeru a jeho čízu, jak krásně zdolávají všechny nástroje vnějšího pahýlu. Pahýlem myslíš kopec? Jo, pahýlem myslím kopec. Pavel je prostě barec, a navíc můj jmenovec. Když někdo umí, tak umí, ale my zase pojedeme a dostáváme se tak do poslední etapy videa. Závody pro lidi.
No, a jak je to vlastně myšleno? Jednoduše. Na většinu závodů je vstup zcela volný, či pouze za lidové ceny. Divák není naprosto nějak omezen, může si chodit kam chce a kdy chce, chutnou klobásku si může dát také kdykoliv se mu zlíbí, no přímo učiněné bájo. To určitě. Navíc ti aktivnější si takovou návštěvu mohou vykompenzovat návštěvu posilovny. Stačí někde párkrát někomu takzvaně za vidly zatahat, samozřejmě když to je potřeba, a to se hned člověk vyšťaví, ani neví. A skutečnost, že člověk stráví většinu dne na čerstvém vzduchu a navíc je odnese plno dojmů a zážitků. No, to teď snad už nikdo nemůže dál odolávat. Ani náhodou. Teď jsou určitě všichni totálně na těšení na další sezonu, na kterou se jak ty, samozřejmě, tak já hrozně moc těšíme. Tak hezký svátky, šťastný nový rok a příští sezonu. Ahoj!